na... Ahoj, zdravím vás všechny u pořadu Cicero Dixit. Je před námi druhé kolo prezidentských voleb a proto není od věci zeptat se několika lidí na jejich názor. Dnes tu mám ve studiu dva hosty ze Squatu. A první, který se ke mně usadí, je Honza Novák. Vítej! Ahoj Honzo. Čau! Víš, o čem je dnes řeč? Jasné, koná se druhé kolo prezidentských voleb. Ano, a co nám k tomu řekneš? Řeknu vám k tomu jenom to, že se jmenuji Honza Džaman Novák a v druhém kole prezidentských voleb volím Karla. Karla, proč? Protože podporuje legalitu, taky ilegalitu, ale hlavně legalizaci, jo, podporuje legalizaci halucinogenních, halotropních a psychedelických látek a taky koldrixu, říkal kámoš. Vidím, že máš placky. Jasné, placky mám, kdo nemá placky není cool a nevolí Karla, takže kdo nemá žlutou placku, která je husto kruto přísná, tak je necool. Takže Karel se na tebe ve druhém kole může spolehnout. Jasné, na mě si Karel může spolehnout vždycky. A proto volím Karla Scheinsenberga. Co? Schwarzenberga? Karla Schwarzenberga! Děkujeme Honzovi za jeho názor. Čego, dík, super pořád, doufám, že to uvidí moje máma. Je čas na druhého hosta, je to taktéž host ze Squatu a jmenuje se Marek Pala. Já jsem Marek, nebo mi taky třeba kamarádi mi říkají Mara. A já dělám hasiče u Zeleného listu, to je divadlo, ale to je asi jedno. No a chtěl jsem říct, že volím Karla Schwarzenberga, protože je statisticky dokázáno, je pro naší zemi teda bezpečnější. Protože v té statistice se ukázalo, že trout z dýmek je jako kdyby, co se vzniku požáru týče 10krát jako nebezpečnější, nebo bezpečnější než vlastně cigarety, které kouří Zeman. A protože Zeman ty cigarety kouří i v Bílém domě, tak tím vlastně ohrožuje i americké Spojené státy a to je pro nás nepřípustné, pro naši zemi. To mi říkal kámoš. Hlavně, že každý víme, proč volíme.